V srdci Beskyd, v obci Oznice, se nachází krásná chata na okraji lesa. Chata prošla kompletní rekonstrukcí a stojí na zastavěné ploše 43 metrů čtverečních, obklopena prostornou zahradou o rozloze 625 metrů čtverečních. Užitná plocha chaty činí 113 metrů čtverečních. Je vhodná jak pro trvalé bydlení, tak i pro rekreační účely. Prošla kompletní rekonstrukcí a byla vybavena novou kuchyňskou linkou s vestavěnými spotřebiči.